Chiusi quattro. Tá. Já jsem se z toho celý opotil. Věřili byste tomu, že bych jednoho čísla se převlíknout za muže? No ale v mým případě na by. A přivítat další umělkyně, tak to je opravdu masa. Přátelé, teď... Zase osvědlovač, tak... Tak já vás poprosím, když tak zasvítne, jako jenom, že jste to vy, zablikejte. No teď už nemusíte zavírat vrata, teď už je to pozdě. Tak už se zase otvírá, tak je to v pořádku, protože teď bych rád přivítal. Já jsem tady ale úplně na hovno. Když to vidím. Dobře, tak to uděláme s velkým antré, protože to antré se hodí. Dámy a pánové, rozhodli se u více jak... Skoro jak 30 letech opět vystoupit na prknech, která znamenají svět. ABBA! Thank you.
We're
přátelé. Tolik zpěvanka a naše generální ředitelka Marta Moníková, přátelé, teď se dobře prosím vás napojte, vypujte, vypušte, zkrátka odpočíte si, protože teď přichází zhruba 25 minut pauzy. Hezký večer.